no. Máma. Tohle mě prosím. Budou zajímavý lokomotivy. To už je třeba, jo? No jo. Tady mladýmu já ukážu. Za chvilku pojedeme a tam je taky jako není muzeum, ale je to tam jak v muzeu, jo. Lepší byly ty tanky. To jo, ale tohle taky bude zajímavý. Za chvilku pojedeme okolo toho. Co začíná? Tam. Stále jela. Tak. Tohle telefon může nejít v barek za tisíc. Koukej na to, na tady muzeum. Brakoviště. S kámošem si vzali nějakou lovickou petardy, koupili jsme si jsme na všech školu, jsme to tam hodili a vůbec každý byl nekal, že učil se zařívala s toho, my jsme se vždycky skryli. Škole, která... Je, padlo.